Tak zdravím, tady Kruvy a vítejte u další části naší série z Resident Evil Revelations 2. My jsme teda skončili v tomhle tom baráku, kde je to tady samá voda, ale doufám, že ještě nepřihořívá v tom případě. A my jsme za Barryho teda skončili někde v sedmé části, jak tam byl ten veliký choboťák, ukázal prstem na Natálii a v tom okamžiku už to bylo useklý. Takže jestli zatím vším je teda Albert Wesker, který byl hlavně ve filmu, tak to není žádná novinka, protože už byl ve filmu, ale jestli byl ve hře, tak to já posoudit nemůžu, jelikož já jsem všechny Residenty nehrál, takže nemůžu posoudit, těžko říct. Jako hrál jsem je, ale ne do konce, to samozřejmě. Tak, a my jsme teda skončili v tomhle tom baráku a teďka bychom měli jít dál, jenom doufám, že... Co je to za zvuk? Co jsem to tady slyšel zase? Počka, kam bychom teďka měli jít? Rovně nebo tam odbočit? Já bych spíš asi šel první sem, jelikož tady se něco blíží. Co pak to je? Jo, to je jenom nějaká žárovka. Už zase. Tak, co pak tady máme? Další voda, takže tady teda nic. Možná se ještě podívám. Co je tohleto? To vypadalo jako rubín, který by mi přidal body na BPčka. No, jenom to tak vypadalo trošku, no. Tak, je to teda docela už docela dlouhá doba, co tam byl naposledy Neil Fisher. A jenom jestli to nebude jako ve většině filmech. Někdo se ztratí a my ho najdeme na konci. Ať už živýho nebo mrtvýho, ale často to ve filmech bylo, že jsme ho tam našli na konci mrtvýho. Takže dost možný je, že se to tady odehrává taky. A jak říkám, to je... Jak jsem říkal v předchozí části na konci videa, tak vlastně... Tady prostě není žádný vysvětlení s Natálií. A vlastně to všechno, no. My jsme to jako ještě... Ještě jsme na to vůbec nepřišli a já jsem jako očekával, že... Ve hře to bude vysvětlený, proč vlastně jsme tady. Jenomže my to nevíme. Ale nejsme tady sami, už tam byl ten dědek nedávno, který akorát byl, který nám ani nevyšel vstříc. Hnedka, odhoďte ty bouchačky a už to začalo. Počkat, co dělá, my jsme tady byli. Ježišmarja. A jak jsem se sem vzal teda, když jsme tady byli? Tam jsem přece dělal tu páčku. No takže to ne, no. Takže jinam teda říkáte, jo? No jo. Takže to není ono. Já jsem se totiž vracel. Co se stane, no? A co? Ale ono to tak vůbec nevypadá, že... No to je jedno. Každopádně nevím jako... Kam jinam. Tady jako žádný jiný chod není. Tam je akorát to harampa... Aha, stopy. Jo, takže já si podle těch stop. Až na to, že tady ty stopy jsme viděli už předtím, no. A já je vidím jenom, když na ně svítím baterkou, jinak nic. Jo, aha. Ono to tady pokračuje ještě za rok. Tak to pak jo. Ono, když se na to koukáte takhle, tak byste neřekl, že to tam odbočí hnedka a pokračuje tam další cesta. Jenomže kdybych se díval na minimapu, tak bych si toho všiml. Což jsem se přímo nedíval. Jo. Tak děláte si ze mě srandu. Kam mám teda jít? To není možný, teď já jsem se vzal tady odsaď, ne? Já nevím. Jak? My jsme určitě nebyli po tom potrubí tady. A další zombíci tady, pojď, no dobře no. Čekat, oni takhle vylezou na nás, jo? Tak to pak jo. Uhni! Tohle potrubí je naše, najděte si svoje. Haha. Zmizni. Doufám, že se tady neobjeví boomer, to by bylo docela špatný, jelikož já bych tady na tom potrubí neměl kam utíct. Jo, to se jenom rozpouští, já už jsem se lehl, že tady je. To on se jenom rozpouštěl, ten jeden z nich. Tak, parádní headshot. Dobrý, jdeme dál. A další alkohol tamhle. Tak, stopy pokračují semhle. Ty jo, tamhle ještě... Krabice a zelená bylina, dobře. Jenom moment, asi pro ní dneska půjdu. Tak asi ne.
můstek se rozpadnul. Že by to na mě bylo narafičený. Zřejmě. Dobrý. Takže jinou kdy teda říkáte. Jo, tady už vidím ten žebřík. Tak počkej. Nechoď za mnou. Ne! Koukej mě pustit! Nekousej! Ty jo, oni mají docela velkou hubu teda, když si vzpomenu na Walking Dead, sezóna druhá, tak tam někde, já jsem to viděl, u Thomas hraje, jo, takže tam v nějaký té části mu prostě tomu, tý zombici, vytrhli mu jí tam hubu, aby nemohla kousat. A ono to skutečně fungovalo. No, to je hezký, no, že jsem se na to vzpomněl teďka, ale jako co s tím žebříkem tady. Já potřebuju, počkej. Že by mě Moira vysadila, to by jako docela mohla. Jenomže to by se mi tady objevilo v té nabídce. To by se mi tady objevilo Ečko a já už bych to zmáčk. Jenomže tady se nic objevilo, tady se nic neobjevuje prostě. Taky nudy teda. No po těch stopách no, ale jestli ty stopy vedou k žebříku, to nevím. Měly by, když už tak už. Počkej, zkusíme to. Co to tady zase bublá? Že by bublal on? Možná. Jo, takhle vlastně. Aha. Tak to nevím jako na co tam ten žebřík je, když ho já stejně nepotřebuju, ale... On je vlastně ulomený, tak takhle. To potom jo. Tak, tady bychom taky mohli jít, koukám. Táme dovnitř. Jo takhle, my ho máme vlastně spustit, on je to, on je jako, on se jako složí ten žebřík. No jo jo. Tak to potom jo, ono to nešlo moc dobře vidět no. Tak, já si teďka vezmu Moiru, myslím by tady byly nějaký, ještě nějaký předměty. Počkej, když jsem něco slyšel. Ten zvuk jako takovýho, když... Ach jo, Claire, ty jsi tam spadla a já už jako... Já se pro tebe vracet nebudu, jo, hezky si sem vylez zpátky. Když já přepnu na tebe, jo, dobrý. Jdeš sem, to je dobře, aspoň to nemusím dělat já, jelikož je to tvoje vina. Tak jako já tady nic jiného nevidím, nevím, jestli mám jít dolů. No, tak stejně nemám jinou možnost. No, tak ten alkohol, jak jsem říkal, to zatím Musíš dělat takový kravál? Jo, aha, tak už chápu. To jsi nebyla ty, haha, to byly ty zombíci. To byl ten kravál. Sakra, já nemám přebyto zrovna. Já mám zase tu pitomou brokovnici, která je pouze dvojhlavňovka a má pouze jenom dva broky v sobě. Zásobníku. Já myslím, že to je ta pěti. Jo, teď ještě, že jsem vystřelil, ten by mi naložil a já už bych se nezvedl. Ještě, že jsem vystřelil. To jo. Tak, teďka dáme bylinu. Super. A teď. Součástky. Jak se k ním mám asi dostat? Oni jsou zlatý. Teďka to můžu jako normálně sebrat takhle, jak to je, jo. No. A oni jsou zlatý a ty zlatý součástky jsou cenější a já jsem... Zlatý jsem sebral pouze jednou. No ale tak jako... Oni se tam taky objeví po 100 letech, že jo. To jako není jako nějak pravidelný, že by se tam objevovaly skoro pořád jako ty obyčejný, to zase úplně ne. Ale jako... Fakt málo. Tak. To bych se měl dostat zpátky, jenomže já nevím přesně. Ono to vypadá, že bychom mohli jít přímo tady. Jenomže jak bychom se tam dostali, to bych tam potřeboval nějakou tyč nebo něco takového. Abych tam potom vylezl, jenomže tady nějako... Nemáme nic. Nic. Počkej, se skočíme. Tak. Takže ty díry, tam teda fakt nic není. Dobře, chápu. Tak to vypadá, jako bych to mohl skočit, ale to taky nejde. Dobře, tady prostě nejde nic. Nic tady nejde. Já si tady za chvilku budu připadat jako ve starých hrách. Dejme tomu na nejvýš do roku 2005. Kdy tam bylo plno věcí a nic s tím nešlo dělat. Bylo to tam prostě jenom na ozdobu. Protože dřív ta grafika byla o texturách a dneska je to o teselaci. No. Textury už jsou podle mě na stropě. Ty už prostě nejsou kam vytáhnout a jsou na nejlepší úrovni, na jaký bejt můžou.
dneska je to o té tesolaci, no. Jako máte třeba Assassin's Creed Unity, tak jak je tam třeba ten prach, jak to tam lítá, nebo v GTA 5, jak tam prší, a tam jsou vlastně ty kaluže, tak jak to tam kape ta voda. Jak to tam žbluňká a prostě tajto. Dřív to bylo o texturách a dneska je to o tady těch drobnostech, no. Takže asi tak bych to řekl. Jako tak ne ve všech hrách, že jo, to je... To prostě nemůžu říct takhle obecně, no, ale většinou je to tak. Tak, checkpoint. Wow, co pak tohle to je? To jsou, to vypadá jako nějaká klec. Aha, teď bych docela potřeboval baterku, tak já se vezmu teda Moiru, jelikož tady je to docela tmavý a já bych si tady potřeboval taky něčím svítit, takže Moiro, když dovolíš, tak budu hrát chvilku za tebe, jestli ti to nebude vadit. Musíme zničit tu věž. Dobře. I think the tower is just above us. I hope we can still get the drop on her. Let's look for a way up. Tak abych to přeložil, tak se vlastně bavili o tom, že tohle to musí být ta věž a že je ještě nad náma. A že Claire doufá, že tam bude ještě nějaký způsob, jak se teda nahoru dostat, že to tam třeba nebude zamčený nebo něco takového. Takže asi tak. No, tady tohle z toho teda vypadá jako hrobka, to už teda říkali. Jenomže, co teda s tím, když tady mám jako... Když tady mám jako na výzva Ečko, ale když já to dám, tak se nic neděje. Už je docela divný. Tak. Jenom to dělá občas nějaký zvuky, no. No tohle to zase bude nějaký hlavolam, já už to úplně vidím. Že by to byla minimapa? Ne, tohle to minimapa není. OK. Jenomže ona nám teďka zmizela, jak teďka máme nový checkpoint, tak jsme na jiném místě. Jsme skoro v té věži, jenomže ta věž je ještě nahoře. A tady vidíme ty schody. Jo jo. Tak, prázdná flaška. OK, měl bych se udělat ještě nějaký molotovy. Ne, my vlastně... Já vlastně nemůžu, mi tam vlastně ještě něco chybí. Nebo ne? Jo, tady máme vlastně ten alkohol. A ještě můžu udělat chemický molotov. Čekat. Tak uděláme ten chemický. Já ho teda ani moc nepoužívám, jo, jelikož já nevím, na co to... Jako, co to přesně způsobí. Jako, ono to zabije, ale... Firebomb. No. Ohnivá bomba, no. To jste si asi taky mysleli podle toho překladu, ale... Jako spíš to způsobuje větší poškození, bych řekl. Když tam jsou ty chemikálie, tak ještě aby ne. Mělo by to tak být. Čekat, už mi padají FPSka teďka. Dobrý, už tam mám 50 zase. A teď zase 7. Krucidál, proč se mi to seká? No. Jo, dobrý, už je to v pořádku. Teda, tady to zase je. Dobře, tak jako první bych měl vyzkoušet asi tamhle ty dveře, jelikož tam svítí ještě to světlo. A podle toho světla bych předpokládal, že to vede... Že to vlastně vede... Ne jakože k východu, jo, ale k tomu hlavnímu. Tak, tady dvě bedny vedle sebe. Hezky jsem takhle... rozkopal... No, jak bych to řekl, sakra, no... Tak já to řeknu klasicky, rozbil, ale chtěl jsem použít něco lepšího. The living dead were coming at us from all directions. He must have been scared. No. No, no. There's no way. Got it? End of discussion. No, tak abych to tady řekl, tak... Moira teda říkala, žádná stopa po tvým klukovi. Clara to odpověděla, on není můj kluk. Teďka přesně nevím, jestli měla na mysli toho Fishera. Teda...
No, protože o tom Fisherovi se bavili. Říkala Moira, že od té doby, co byl s námi, tak jeho náramek totiž nikdy nezměnil barvu. A to já jsem si říkal, počkat, co? A ten náš snad jo? Ten náš je furt oranžovej, tak jako ten náš taky nikdy nezměnil barvu. Teda jako, když jsem byl mrtvej možná tak. A to se jako nepočítá, protože to je prostě... To je prostě jako nová hra, no. Takže je to divný. Potom řekla jako už konec diskuze. No. Už asi nechtěla o tom prostě mluvit. Ale já přesně nevím, koho měla na mysli, jako ten přítel. Jestli toho Fishera. Nevím, no, jako ona se s ním zná, ale... Si tak jako počkat bylina. Tady pak máme ještě stůl, kde si můžeme vyturbit zbraně. A tady máme jako ještě nějaký... Počkat, co to je? To je kamerový záznam tohleto. No jako jestli jo, tak ty obrazovky jsou na kamerový záznam docela moc malý. Ale budíš. Většinou jsou to úplně obrovský obrazovky vedle sebe a tady to. I'm really sorry. Hey, look. All right. I've isolated the best candidate. Good work. Now it's your turn to fulfill your end of the war. What did you... You wanted an Ouroboros sample, now you've got it. Lapdog. You don't know shit about me! I know you were Lansdale's puppet. When Velcro incited the Terra Grigia panic 7 years ago, the FBC was pulling the strings. The old man went down, but he was smart enough to pass the torch before he did. You played me. Because you're an idiot. You thought you could create a new terrorist threat to justify the FBC. A monster like you could never understand. Claire? Are you crying? No. I'm just learning to see a little more clearly. OK, teď už to dává trošku smysl. Nebo ne trošku. Takže ten, co byl na té kameře, a tenhle ten notes, nebo co to je, je vlastně Neilovo, to je jeho. A ten, co byl na té kameře, tak to byl přesně Neil Fisher, kterýho jsme viděli naposled někdy v 6. části. Nebo možná ještě později trošku, no, tak nějak. Takže jak nás tam chvilku provázel, jak nám trošku pomáhal taky, tak teďka tam dělal na novém vzorku, aby vlastně ohrozil FBC. A ono to trošku navazuje na Revelations 1, protože tam se bavili o tom Veltru, který byl v Revelations 1. A on vlastně chtěl udělat stejný vzorek jako v tom Revelations 1 právě, aby ohrozil FBC, jenomže přesně to mělo platit asi na naší stranu. Jenomže pak jak tam přišla ta ženská, tak já nevím, co to do něj střelila, ale spíš nějakou tu látku nebo něco takového, aby neumřel, ale spíš se na něco proměnil. A ten, co jsme hráli za Barryho, tak jak tam byla ta velká příšera s tím chobotem, tak to je nejspíš Neil Fisher. On se proměnil na tohle z toho choboťáka a my proti němu možná budeme bojovat. Až budeme hrát za toho Barryho samozřejmě. Já nevím, co to do něj střelila, ale je to hodně možný, že mu střelila nějaký sérum, aby se on proměnil na nějakou tuhle příšeru. No, to jsou věci teda tohleto.
Jo. Ani jsem nečekal, že to dopadne takhle, no. A ono to asi nejspíš nějakou spojitost s tou jedničkou bude mít. Což já jsem jako si říkal, že ta dvojka je úplně jinačí svět, jo. Že tohle je prostě vlastní příběh. Všecko prostě podle sebe, jako jsou to ty stejný vývojáři, normálně Capcom. To jsou jako všechny díly. Ale že tohle to má jako spíš vlastní příběh, no. Že nejspíš ne teda. Protože Veltro byl před 7 lety v tom Revelations jedničce. To je po 7 letech tohleto. Jak tam ještě byl Raymond. Hlavně Chris Redfield, že jo, takhle. Jak tam bylo spoustu. Tak, my jsme se teda podívali na kamerový záznamy. A tady se totiž něco blíží a já to nemůžu sebrat. A teď už. Ono jak to je na stole a před náma ještě je ten notýsek, tak ono to furt ukazuje na to, že chci sebrat nebo otevřít notýsek, jenomže to jsem nechtěl. Co je tohle za kontejner? No, to vypadá úplně jak kontejner, až na to, že je to trošku víc široký výtah, než jsem čekal. Z vrchu to vypadalo jako konťák, no, jenomže co by tady dělal. A ještě, jak by se taky vozil dolů, to je blbost. No. Teď bychom teda šli nahoru do té věže. Nejspíš po tom výtahu. Jenomže jak to známe, v málo který hororovce výtahy fungujou. V málo který jsou prostě v provozu. Často je to mimo provoz. To určitě. Tady jsou ještě nějaký věci totiž, tady jsem narazil třeba na ty... Prostě na pár nábojů a tohle se mi všechno hodí, no. Tak já to jenom takhle v rychlosti projedu. A jdeme, a tady, no jasně, to jsou sice bípíčka, ale taky se hodí. Jako bípíčka se hodí, to určitě, ale já ukazoval na to množství. Množství bípíček 250 a já si tam nekoupím ani za 2 litry nic. No a když je sbírám pravidelně, tak se to dá. Aha, cutscéna. Nejspíš. No, kruci, tak naštěstí není teda tak velký a víme, že tohleto...
Jo, správně. Je to Neil. A on vlastně... jakmile je někdo příšera, nebo zombie, nebo na něco se promění, tak už prostě není úplně při smyslech a už ani vlastně neví, co dělá a je mu všechno jedno. Takže proto. Aha, dobře no. Takže máme teda tušení, že tohleto je teda Neil a ten, co jsme byli u Barryho, tak to Neil nebyl, ten choboťák. To byla nějaká jiná příšera. Ale bylo to docela možný, že to byl přímo on. Musím uznat, že Neil teda skáče opravdu dobře, je to... O tyjo! A je docela rychlej teda, to se musí uznat, i když to na něj moc nevypadá, jo? Na první pohled si řeknete, co je to za tlouštíka tohle? A pak se najednou přesvědčíte a podcení vás tím, že dobře běží. To se musí uznat. Počkat, on hoří? Mám to chápat tak, že on by měl... Já po něm ani vlastně nemám střílet. Tady jsou vlastně ty nádrže. Ty bomby tady, a nevím, jak se tomu říká, no... Ty plynové bomby, který vybouchnul a on začne hořet, takže to by mi docela pomohlo tohleto. A já musím teda udělat to, aby on praštil do nich, stejně jako předtím. Aha, no. Tak jako... Nebo takhle, no. Ježišmarja. Tak tohleto, to je neskutečný, co tohleto. Je možné, abys byl tak nechutnej? Co? Teď bych potřeboval, aby běžel, aby se rozběhnul a já... aby začal hořet ještě jednou, i když on se jako uhasil, jo? Ale ono to pomáhá. No hezky se roz... O, on to obešel! No jasný, no to jsem si mohl myslet, že on se stane jakoby i chytřejším, nebo... chytřejším jako... To ani ne, ale spíš jako, že je zblblej a že má větší nervy na nás a takhle. Tak potom, když má člověk nervy, tak ani neví, co dělá, že jo, to všichni víme. Tak, on je nahoře, on tam vyskočil? No vlastně jo, no. On umí skákat, to se musí nechat. Tak, on je zase jiný, koukám. To určitě, no. Tak, teďka tady máme ještě dvě nádrže, to je docela dobrý, že jsou takhle blízko u sebe. Protože takhle je větší pravděpodobnost a větší šance, že on to rozbije. By se hodilo. Tak, další. Já mu klidně přidám ještě jeden molotov. No tak to asi ne, no já jsem to hodil jakoby do něj a on prolítnul skrz něj, jako byl duch. No, tak si říkám, co? Tak já mu zkusím hodit pod nohy, ať ho to aspoň zasáhne. A to už fungovalo. Jakž takž. Tak pojď. On pořád hoří, koukám, on se ještě neuhasí. Jo, ona už vlastně došla voda, jenomže tady v tom sloupu. Jenomže když rozbije třeba tady ten sloup, tak tady už ta voda je. Pardon, vypl se mi natáčení totiž, takže jsme skončili normálně tam, kde předtím. On už hořel teďka dvakrát, šel se znova uhasit. A teď už, já přesně nevím, jestli to tam je nahraný v tom videu, jestli se to tam vyplo. Protože tady je problém v tom, že já přesně nevím, kdy se to natáčení vyplo. Já jsem se prostě podíval na mobil až potom. No a doufám, že to tam je, no. Tak, hele, on hoří. Počkat, jak to, že on hoří? Vždyť já jsem nic neudělal. Dobře, no. Tak, ale pořád je to málo, to byl slabý plamen a já potřebuju právě, aby rozbil tohle. Hele, pojď si sem radši, jo, já ho vždycky takhle nalákám. Pojď! No! A super, on sice mě chytil, no, ale... Jo, dobrý, ale aspoň, že hoří. To je hlavní, no. Dobrý. Cítni! Náboje nemám zase. Pojď! Sakra, ta brokovnice mě štve. Už to zmizelo, no. Ale aspoň něco jsem do něj naložil. Já jako kdybych měl nějaký samopal, prostě nějaký něco normálního, co je ratatatata, tak bych to do něj klidně nasypal. Jenomže já tu možnost nemám. Uzi,
je pořád, no to není úplně Uzi. To není Uzi vlastně, no prostě nemám do něj náboje, no. Tak, je tady ještě jedna nádrž, docela bych ještě jednu potřeboval. Nebo ne, potřeboval, já ji právě, že musím mít. Když ji já mít nebudu, tak jak ho mám pak zapálit? Jenomže tady je poslední nádrž taky. Čekaj, jak jsem to udělal předtím? Já si stoupnu jakoby předně, já on už to... Ne, tak teď už to nepůjde jen tak zlehká jako předtím, co? Že já si stoupnu před tu nádrž a... Oh, sakra, on mě chytnul! No, dobrý no. Můžu být rád, že mi to nespůsobilo takový poškození a... Ta malá svině, co je na podlaze, mě právě chytila nohu. Jo, funguje to stejně jako v Revelations 1, tam taky byly nějaký ty pasti, co mě akorát chytlo za nohu. A já to musel... Stejně musel jsem prostě kmitat myší. Dobrý, výborně. Hele, nechytě šmejde. Kdybych mohl, tak, to, tak do tebe střílím celou dobu. Tak to je výborný. Mě tady furt sypou náboje, tak já asi do něj mám střílet. Nejspíš jo. Oni mi tady furt dávají náboje, tak asi... Dobře no. On chodí pomalu, ale mohl by rychleji. On si nás vychutnává. Stejně jako jste viděli prvního Predátora se Schwarzeneggerem, tak on jak, to, jak se tam plazil a ten Predátor za ním chodil asi 2 minuty ještě, tak on si ho taky jenom vychutnával. Jakože on ho nechtěl zabít hned, tak tohle je přesně to samý. Vychutnává si mě. Což je teda trošičku úchylný, jo, když by to řekl člověk, tak až. Kde je zase? Mojro, ty se mi tam musíš... Mojro, krucinál! Do prčic už ale! Já potřebuji normálně do něj střílet. A zrovna ona se mi tam musí takhle... No, jsem se trošku rozčílil, no, ale... Nevadí. Burning Cup zase vybouchává a on je zrovna nahoře. Pecka. Fakt pecka. Půjde dolů, doufám, že půjde dolů. No, No jo, tady je vlastně. Jo, mlátí do toho. Teď už ho snad dorazím. Chcípni už, Neale. No. Pořád málo. Jo. Tak tohle to už můžu jako vzdát, tohle to je fakt těžký boss fight. Tak je to taky docela dobrý. Když on bude chodit za Moirou, odvede pozornost od něj a já do něj můžu klidně střílet. Jenomže on chodí, on jako nepůjde jen tak za ní. On je chytrej, no a on ví, že jako Moira mu nic nedělá, jenom na něj maximálně svítí. No tak ví, že po ní nemusí hnedka tak jít. Hele, zase tam má tady to. Jo, je po něm! Uf. Jenom jsem chtěla tenhle konec. Aby se to takhle ukončilo, řekla. Neale, ty jsi nám teda dal. Tohle to byl fakt těžký boss fight, to se musí uznat. No. Tak co dál teda? Barry je pořád s Natálí u toho chobotáka, když je to o půl roku pozdějíc. Neale je mrtvej. Gabe taky. Moira je pořád tady. Claire je na tom ještě dobře, bez nábojů. No a já mám teda náboje maximálně do handgunu. Teď už můžeme jít výtahem rovnou nahoru do té věže, abych... Cože? Co se to tady nikde nešprajclo? Doufám, že nás to nezaseklo ten výtah, to se nesmí vůbec stát tohleto. Jo, výtah se zasekl. Paráda. To nám ještě scházelo.
you stand? Nothing will come between us now, my sweet. You and I will be good friends. We'll know each other inside and out. Hodnocení C-čko. No, tak jakože máme další epizodu za sebou. Tohle to byla... Ne, to není vlastně epizoda u konce, teďka už to začne za Barryho. Jo. Teďka jenom u konce kampaň za Claire a Moiru. Teďka už přichází řada na Barryho. No, tak jak vidíte, tak umřel jsem celkem 14krát. Do konce, celkový čas 2 hodiny. Jo, to tak nějak odpovídá, no. No a... Asi bych vysvětlil teda, co se tam událo, tak... No, tak to, co jsme viděli, tak... Neil stále ještě neměl dost. Neil jakožto ta zrůda. Ještě neměl dost, on se probudil. A musím uznat, že... Ta scéna s tím Neilem, teďka taká scéna s tím výtahem, tak musím uznat, že to bylo docela dobře propracovaný. A taká scéna, tahle taká scéna se mi fakt líbila. To... Bylo to takový... Jak bych to řekl... No to je jedno, prostě se mi taká scéna líbila a celkově v Resident Evilech, nebo spíš tady v tom díle, ty cutscény... nejsou tak dobře propracovaný jako tadlecta. A celkem to, co bylo tam v té laboratoři, nebo co to bylo, tak správně, možná jste si všimli, že tam ležela Natálie v hibernačním spánku. Jo, byla to Natálie. A ta svině, kterou jsme ještě ani neviděli, jako jak vypadá, protože jí tam nebyla vidět hlava, tak ta nás celou tu dobu pozorovala na kamerách. A tím, jak jsme toho Neila zabili, tu příšeru, tak ona na to řekla, mám to, co jsem potřebovala. Takže zřejmě se potřebovala Neila zbavit. Jo, ale proč ho teda nezastřelila rovnou? Když se ho potřebovala zbavit, když potřebovala, aby on umřel. No, nejspíš asi proto, že ho jinak zabít nemohla a radši to udělala takhle. Jenomže... On nás právě nezabil. A potom, jak to bylo s tou Natálií, tak jak přišla teda k té Natálii, tak řekla, že oni si pro tebe nepřijdou, Natálie. Oni si pro ní nepřijdou a ty a já budeme dobří kamarádi. Jo. Tohle to bylo na Natálii. Takže asi tak. Ale víme, že to, co se z ní stane, tak to vlastně o půl roku později, což je za Barryho, tak ona se jako ani nějak, ona se prostě nezměnila. Pobíhá tam s Barrym a prostě dá se říct, že je pořád stejná. Teda spíš, když hrajeme za Claire a Moiru, tak tam jsme Natálii teda viděli jenom párkrát, jo, snad jenom asi tak 3krát. A ona s náma ani nechtěla moc mluvit, takže spíš byla vystresovaná. A teďka, jak ležela v tom hibernačním spánku, tak ona ji asi nějak předělala. A proto, aha, teďka už mi to dává smysl s tou Natálií. Teď,
Proto, jak ona má ty schopnosti, že ona dokáže uvidět nepřátele skrz zeď a takovýhle věci. Tak to má právě díky tomu, že ona ji předělala v tom hibernačním spánku, jak ona měla na hlavě ty kabely a tady to, nebo co to bylo. Tak jo, jasně no. Tak to ji udělala ona a proto má vlastně tyhle ty schopnosti a dovednosti. Teď už mi to dává smysl. Jo. Ale víme, že Natálie bude, že jako Natálie nebude pořád, že bude pořád hodná, nebude svině, nebude nic takového, ale prostě bude mít jenom ty schopnosti a to už známe za Barryho, protože tam je to taková milá holčička, která je pouze v pyžámku, občas má teda i medvídka takhle a tak dále. Takže získali jsme 12 000 BPček, což je teda docela hodně a dáme teda quit, já si to vylepším teda až potom, teď nechci. Protože teďka mi dojde místo na nahrávání, takže já už bych to nestihl a proto musím to udělat až potom. Takže vysvětlil jsem teda všechno důležitý, nevysvětlil jsem teda úplně všechno, třeba jak tam mluvili s tím Neilem, tak to jsem třeba taky ani nevysvětlil, protože to na mě bylo moc rychlý a zkrátka, když se v té kacce něco děje, tak já spíš koukám na to, co se tam odehrává, než na ty titulky, i když měl bych asi na oboje, co? Asi tak, ale to nebylo jako nic důležitýho, já jsem vysvětlil přímo to, co bychom měli vědět. Takže asi tak. Tak dobře, tak tohle je teda pro dnešní část všechno, v příští části budeme hrát za Barryho a uvidíme teda, co to je teda za choboťáka. Já se teda musím trošku připravit, protože ten choboťák bude asi pravděpodobně ještě těžší, než byl tady Neil. A já bych si to musel pořádně ještě víc natrénovat, abych nestříjel vedle a takhle. Abych byl na něj dobře připravený a abych při tom záznamu taky nefailoval, co? Takže asi tak. A zakra už mi dochází místo, takže díky za sledování, odkazy jsou v popisku a u dalšího videa zase čau.